Magie, který je závislý na kompu. Já, Inteligent Focus Logo, a toto je náš díl Kouzla a magie 3. Teď nám učitel ukáže, jak zapnout. Nebo to ne. Já teď prostě, on je závislý, jak ho vidíte, takže já dneska budu spíš jenom já a ukážu vám, jak vypnout Mortal Kombat. Ela, Zio, Fo. Vidíte zázrak. Prostě tohle jsou kouzla. Není tu menší nepořádek? To je lepší. Tak? A tento díl je skoro ukončen. Ale jak říkám, skoro. Jsem tak ďábelský. Teď vám ukážu, jak otevřít a zavřít Elazo. Musíte si v mysli představit Elazo. A když to chcete zavřít, tak si v mysli musíte představit Egrama. Tak. A to je vše u dnešního dílu. Naschle!